Zdravím moje unikátní sněžné vločky a vítejte na mém kanálu, kde se nepřirozeně nasedu a děčím, na by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak jak jsem byl na Intel Extreme Masters, tak jsem měl šanci mluvit s lidmi, kteří jsou tak jak na stejné vlně. Prostě lidi, kteří jsou totální díci a nerdi. Což znamená, že jsme samozřejmě v tématech našich absolutně dementních rozhovorů narazili i na téma apokalypsy, a toho, jak bychom si v apokalypse vedli. No a protože jsme taková banda idiotů, která v životě snad ani nebyla venku, nečelila nějaký situaci, kdy musela přežívat a prakticky zná tyhle ty z prostředí jenom z her, tak samozřejmě perfektně víme, jak v takové situaci perfektně přežít. A právě to je tématem dnešního videa. Jak spousta lidí je zcela absolutně jasně přesvědčená o tom, že kdyby byla apokalypsa, tak oni jsou na tom úplně skvělé. 50% lidí, který já znám, mají skoro problém si zavázat kaníčky a řekl bych, že jejich normální život se nevyvíjí úplně podle plánu. Úplně ignoruju to, že tak 90% lidí, který já znám, by pravděpodobně páchala sebevraždu tak 30 minut potom, co by zjistili, že nejde internet. Ale stejně většina je přesvědčená o tom, že kdyby civilizace padla, tak oni jsou ti přeživší. Právě zítra vychází Division, což je víceméně hra o takovém malém apokalyptickém scénáři pro jedno jediný malý neznámý město New York, nebo tak nějak se to jmenuje. Kdy se nakaženýma bankovkama na černý pátek roznášel virus a způsobil tak nějak kolaps tamní společnosti. No a samozřejmě, co se stane, když společnost upadne, tak všichni si uvědomí, že vlastně celý jejich životní sen byl být pirát, nebo bandita, nebo zloděj, nebo prostě cokoliv kriminálního. Ale to samozřejmě by nebyl osud mě a mých kámošů, kteří jsou ryzí o srdce a my jsme bojovali proti banditům. Aspoň opět, tak si většina z nás kreténů představuje tu apokalypsu. Za A všichni moji kámoši by záhadně přežili, protože bychom měli nějaký super schopnosti ve chvíli, kdy se společnost zroutí. Za B bychom se dokázali perfektně vyzbrojit. A za C by se z nás nestala hromada kreténů, což vážně nedokážu pochopit, protože už hromada kreténů jsme. No právě Division mi dokonale ukázalo, jaký my jsme totální kreténi. Protože ve chvíli, kdy se člověk dostane do takové té veselé PvP zóny, tak lidi samozřejmě můžou kooperovat, můžou spolupracovat a vést tam k lepší společnosti. Nikdo nemusí být ten hajzl, ale všichni jsou, protože většina konverzací probíhá si takhle. Unfriendly, friendly. I'm as well. Když jsem se koukal na různý když jsem se koukal na různý postapokalyptický filmy nebo hrál různý postapokalyptický hry, já jsem nikdy nechápal, proč ty lidi vlastně spolu krásně nespolupracují. Proč nekooperují. No ale teďka vím. Teďka vím, protože nechci mít ten mentál, který ho někdo střelí dozad, protože jsem toho mentála nestřelil dozad. Nakonec co nás zjevně v jakýkoliv skurvený apokalypse vyhubí, bude samozřejmě ta apokalypsa částečně, ale potom hlavně je to, že my budeme počítat s tím, že ačkoliv my jsme unikátní slyžné kooperační vločky, tak všichni ostatní jsou zmrdi, takže musíme ty zmrdy zastřelit dřív, než oni zastřelí nás. Takže to je přesně to, co si myslí oni. Tady je tahle ta myšlenka toho, že zrovna já nebo vy si povedete v apokalypse nějak skvěle a tudíž se těšíte konečně na tu zombie apokalypsu, je totálně kokocká. Protože právě nejsme unikátní sněžný ločky. Jsme jenom malda kreténu, který si je připravená kdykoliv podrazit nohy. Já se nemůžu dočkat té apokalypsy takovým způsobem, že i radši tuhle tu hru hraju na Xboxu a ne na PC, abych tam neviděl toho idiota Sterakdaryho a Detaina, aby mě ty zmrdi nestřelili do zad ve chvíli, kdy lútu nějaký equipment. Protože já si takhle nějak si věřím v té apokalypse. Takže tohle je tak všechno. Samozřejmě vaše názory mi můžete dávat do komentářů. Ty nejlepší, nejkrásnější a nejapokalyptičtější podle konci příštího videa. A pro ty, co si nebyli jistý, product placement. Jinak mě můžete sledovat na Facebooku a na Instagramu. Zatím se mějte a čau.